Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete zdálně ovládat váš počítač pomocí vašeho mobilu. V první metodě si ukážeme tento software. Půjdeme tedy na tuto stránku a klikneme na stáhnout zdarma. Tady si to můžeme stáhnout pro operační systém Windows a můžeme si vybrat, jestli to chceme pro 32-bitovou verzi nebo pro 64-bitovou verzi. Já si tedy stáhnu 64-bitovou verzi. Poté provedeme instalaci softwaru. Necháme tedy všechno takto zaškrtnuto a dáme přímo další. Odsouhlasíme tyto podmínky a klikneme na Pokračovat. Poté bude zapotřebí si vzít mobil a stáhnout si tam tuto aplikaci. Najdeme si ji tedy na obchodu Play, po případě také i na Apple Store. A po instalaci si otevřeme. Zadáme tady ID partnera. Které se nám zobrazí na počítači, klikneme na zdálené ovládání a ještě bude potřeba pro ověření zadat heslo. No a po zadání můžeme ovládat počítač pomocí mobilu. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto video tak tak dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě bude rád, když tak učíte. Mějte se a naschledanou.